Dobrý den, jmenuji se Mário Roženský a jsem velmi rád, že se účastníte provizního programu pro Email Academy Premium. V tomto videu vás seznámím s programem, který používáme pro správu našeho provizního programu a se kterými budete spolupracovat po dobu celé kampaně. Chceme, aby vaše práce s tímto programem byla co nejjednodušší, abyste našli vždy to, co hledáte, a proto si prohlédněte celé toto video, kde se dozvíte to nejdůležitější. První věcí, kterou musíte udělat pro zařazení do provizního programu, je jít na affiliate.emailacademy.cz a provést registraci. Vyplňte všechna políčka, jméno, e-mail, heslo, telefon a webovou stránku a klikněte na registrovat se. Pokud přijdete příště na tuto stránku, tak se můžete přihlásit vyplněním vašeho e-mailu a hesla do horních dvou políček. Ihned po přihlášení uvidíte stránku, která shrnuje veškeré vaše působení v tomto programu. Uvidíte zde ty nejdůležitější věci, které vám budou stačit k tomu, abyste získali přehled o své kampani, o tom, jak se vám daří. Zda máte nárok na provizi a zda všechno funguje tak, jak má. To první, na co padne vaše oko, šedý vrchní pruh, kde se zobrazuje počet kliknutí, objednávek, provize, kolik máte částku k vyplacení, kolik jste si již vydělali. Toto bude asi nejčastější místo, kam se budete dívat a které budete sledovat, protože vám dá informaci o celkovém průběhu a o tom, jak se vám daří ve vaší kampani. Podobné statistiky, ovšem omezené pouze na dnešek nebo poslední dní, najdete o něco níže ve dvou boxech. Aby jsme vám práci co nejvíce ulehčili, tak do žlutého políčka na nástěnce jsme umístili váš propagační odkaz, který můžete použít k odkazování na emailacademy.cz a který můžete umístit jak do e-mailu, tak na Facebook, na vaše stránky, poslat ho kamarádovi a různě s ním pracovat. A pokaždé, když někdo použije váš odkaz, tak se vám zapíše provize, pokud tento člověk nakoupí. Když sjedete na nástěnce dolů, tak se zde dozvíte základní informace o tomto programu a budou zde zobrazeny také novinky, které vám budeme postupně přidávat do systému, jak bude kampaň pokračovat. Pokud je pro vás lepší použít raději bannery než pouhý textový odkaz, tak více informací o kampani, banner, textové odkazy a další naleznete zde. Přes tento odkaz ve žlutém rámečku hned pod vaším propagačním odkazem si můžete prokliknout, sjet dolů. Zde uvidíte dvě pole. Jedno zobrazí ten konkrétní banner, jak bude vypadat na vašich stránkách, a druhé, které se jmenuje váš odkaz, vám zobrazí kód, který musíte vzít a vložit do svých stránek. Tento kód se postará o to, aby se banner zobrazil a přitom, když na něj někdo klikne, tak aby vám byla připsána provize. V tomto detailu také se dozvíte více o té kampani. Pokud vás zajímá, jak si aktuálně v kampani stojíte, tak buď klikněte na šedý vrchní rámeček, který ukazuje počet kliknutí, objednávek, vaší provizi, anebo na nástěnce v těch boxech, které jsem zmiňoval již začátkem tohoto videa, na odkaz kompletní statistiky. Pokud chcete vidět podrobné informace o tom, kolik jste si vydělali, tak stačí kliknout na horní šedý rámeček, který vás přenese do detailů vaší kampaně a vašeho průběhu, kde uvidíte po jednotlivých dnech, jak se vám dařilo, a tyto informace, které zde získáte, budou velmi důležité pro to, abyste dokázali plánovat svoji kampaň, abyste ji dokázali optimalizovat, abyste věděli, odkud vám chodí nejvíc návštěvníků a jak je přimět k tomu, aby si následně trénink objednali. Druhou možností, jak se k tomuto přehledu dostat, je kliknout si v levém menu na přehledy, přehled událostí. Pokud si v přehledech kliknete na přehled uskutečných konverzí, tak zde uvidíte, kdo se přes vás registroval. V poli transakce uvidíte e-mail člověka, který se zaregistroval. Pokud u částky uvidíte 0, znamená to, že tento člověk se zaregistroval pouze do tréninku zdarma. Za lidi, kteří se registrovali do tréninku zdarma, provize žádná nevzniká. Ovšem, až se spustí placená část programu, tak v této části uvidíte 2500 korun a to jsou částky, které už jsou reálné provize, které vám budou vyplaceny v případě, že tento zájemce svoji objednávku zaplatí. Pokud si chcete být jistí, že vám vaše reklamní prvky fungují, že jste odkaz umístili správně, tak není nic složitějšího, než si na něj kliknout. Ve chvíli, kdy si na odkaz kliknete a na nástěnce uvidíte v poli dnes
o jeden proklik více, v případě, že je to váš první proklik, tak tam uvidíte jedničku, tak víte, že váš odkaz funguje. A tím pádem, že i kdokoliv jiný se na něj klikne, kdokoliv jiný jej použije, tak bude zaznamenán systémem jako váš zájemce a v případě, že si objedná, vám bude za ně náležet provize. Pokud budete potřebovat s čímkoliv poradit, tak nám můžete napsat na affiliate@emailacademy.cz a my vám velmi rádi poradíme s čímkoliv, co budete potřebovat. Doufám, že vám toto video pomohlo se zorientovat v našem systému, že díky tomu, že budete vědět přesně, co která statistika znamená, že budete i vy úspěšnější v naší kampani. Děkuji a u kampaně se těším. Naschledanou.